Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém se podíváme na to, jaké koloběžky značky Vset jste mohli vidět na 4Bikes 2024. Pojďme na věc. Na veletrh 4Bikes 2024 přivezli e-vozidla několik značek. Máme tady dva skútry Yadea, které už jsou konečně skladem a vy si je tady můžete koupit. Teveran koloběžky, na ty se podíváme příště. A samozřejmě koloběžky od společnosti Vset, včetně těch úplně nových modelů z řady Apex. My jsme si o Apexech už něco řekli a dneska se podíváme na to, jak vypadají v reálu a hezky si je společně prolezeme. Společným znakem koloběžek z řady Apex od Vsetu je to, že tyhle ty koloběžky mají uživatelsky vyjmutelnou baterii. Ta baterie je uvnitř uchycená elektronicky, kde tam vyjíždí takový zobáček, vám potom ukážu. A tím pádem se vám nestane, že by kdokoliv přišel a tu baterku vyndal z vypnuté nebo zapnuté koloběžky. Vy si musíte ručně, v podstatě to je na 3 kliknutí, baterii odemknout, následně koloběžku vypnete. A v chvíli, kdy vypnete, tak se baterie uvolní a můžete si vzít a odnést pryč. Baterka má na sobě samozřejmě nabíjecí konektor a z druhé strany je potom vlastně konektory pro redukci, která z té baterie udělá obrovskou powerbanku. Známe, že jo? Tak, samotné koloběžky byly potom i značně vylepšené. Ve chvíli, kdy tam baterku dáte zase, tak se okamžitě zamkne. Tím pádem ta koloběžka ve chvíli, kdy dostane proud z té baterky, tak ji opět zamkne. Všechny Vset Apex mají potom nový středový displej. U modelu Vset Apex 9 máme tady potom nově hydraulické brzdy, samozřejmě vymutelná baterie a tak dále. A když vám ji ukážu zblízka, kdy uvidíte nejvíc těch novinek, tak chci říct jednu věc, které jsem si všiml až tady. A to je to, že všechny tyhle koloběžky nám trošičku narostly. Což je podle mého názoru možná malinko to škoda. Je to strašně vidět u Apexu 8, který opravdu vyskočil. Ve finále si potom dostáváme na takovou trošku absurdní situaci. Je ta koloběžka už je rozměrově podobná k 9, ale má pořád ta svá malinkatá, 8-palcová, plná kolečka. Tak se pojďte podívat zblízka. Jako základní model od Vsetu tady máme samozřejmě Vset Mini. 350 W, 7 Ah baterka, maximálka 25 za hodinu, dojezd 25 km. Přední, zadní odpružení, plné 8,5-palcové pneumatiky. To je prostě ten úplný základ. Dále jste tady mohli vidět klasického Vseta 8+. To znamená koloběžku, která je velice příjemně rychlá, mršná, hbitá, má nastavitelnou výšku řídítek a poměrně dosti rozumnou cenu. Její samozřejmě nevýhodou je z mého pohledu to, že má plné pneumatiky a tím pádem komfort docela trpí. Přeskakujeme o kategorii výše a to je Vset 9 Apex. U řady Apex už se neobjevuje přídomek plus, protože všechny Apexové modely jsou dvoumotorové. Tím pádem, ačkoliv to je Vset 9 Apex a není to Vset 9 plus Apex, a tady máme opravdu dva motory. Přední a samozřejmě zadní. U devítky si můžeme všimnout velké příjemné novinky a to jsou hydraulické brzdy z produkce společnosti Zoom, samozřejmě přebrandované na Vset. Máme tady samozřejmě zase blatník, který kryje především tu horní část a celá ta řada, jak si můžete všimnout, je vlastně laděná do takových 50 odstínů šedi. Musím se přiznat, že jsem nikdy nebyl velkým fanouškem třeba tyrkysové devítky, ačkoliv mám tu barvu jako v principu rád, ale je to jako trošku asi škoda, ne? Že jako ty Vsety měly prostě ty barvičky jako takový vložené jako poznávací znamení a najednou o to prostě jednoduše přišly. Všechny koloběžky mají i blinkry, ukážeme si řídítka, na nich máme ovladač na blinkry potom zde, přepínač motorů, nový velký displej, ten už známe, že jo, zde potom klasické ovládání. Na modelech potom 10 a 8 máme u ovladače nové tlačítko na světla, kterým si můžeme přepínat různé režimy těch ledek, což určitě vidíte potom i v recenzi. Zbylé ovladače jsou potom stejné, klaxony tady klasické, takové trošičku trapné pípátko. Tím, že vlastně výrobce zrušil ten ovladač blinkrů v samotných gripech, tak jejich výměna je o dost snažší. Když se podíváme na blinkry u desítky, tak tam nám vlastně blikají ramena, což v principu není špatné, ale není to moc vidět vlastně ze zadu. U devítky máme potom blinkry takhle schované vzadu v těch mřížkách, což taktéž není špatné, avšak bohužel nám nebliká předek. Každopádně na devítce tady vidíme ještě jenom nastavení tuhosti, odpružení, tady je to schované pod šrouby.
Blinkry bohužel nejdou vypnout, takže jedinou možností, jak je vypnout, je prostě počkat. Osmička Apex dostala dosti originální, drsný design. Myslím si, že jako vypadá fakticky pěkně. Opět si můžeme nastavovat vlastně nahoře tuhost, odpružení. Je to vpředu i vzadu. Tak jak potřebujete, máme tady dva nabíjecí porty přímo na deku, vyjmutelnou baterii. Zde je potom, jak už jsem říkal, ten konektor na připojení, redukce na USBčko a tak dále. A u osmičky máme opět stejný případ, kde nám bohužel nebliká vůbec zadek. Škoda. Na druhou stranu, na všech modelech máme vepředu a je to pěkné poziční světlo. A co na ně říkáte na nové Apexy? Hoďte mi to do komentáře, mějte se moc krásně a zase příště. Čau.